Děkuji. Děkuji. Díky zem. Dneska bych chtěl jenom s vámi pozdílet o jednom hnutí nebo o kmeni, který tady vzniká, který se rozrůstá. Já, i když jsem se nějak neangažoval v tvorbě tohohle společenství nebo tohohle propojení, tak je mi to vlastně nějaký přirozený být součástí kmene země, protože to je vlastně život, jakým bych chtěl žít. Já chci žít v kontaktu se zemí a chci se od země zase naučit, jak s ní žít v souladu, jak do ní tolik nezasahovat a vlastně naučit se nějaký pozorovat jenom, jak ta zem nebo ten život kolem nás, jak tady probíhá, jak vlastně bez té naší interakce, jak funguje, a z toho se učit. Pár dnů před festivalem jsem četl od Vita příspěvek, že bych chtěl dělat věci jinak, že už nechce být v tom módu, kde někdo tvoří a někdo konzumuje, ale chce přecházet pomalu do toho módu, že všichni spolupracujeme, že spolu tvoříme a že vlastně vyvažujeme tu energii, co vkládáme do té činnosti. A to je hodně zjednodušený tady ten princip, ale bylo to něco, co mi bylo moc blízké. Vlastně je to přesně to, jak bych chtěl tvořit. Chci tvořit tak, že když vidím, že můžu přidat ruku k dílu, tak ji přidám. To je mi vlastní, to je ve mně. Takový jsem. Nebo cítím i vlastně, že tohle je to, jak můžeme ten svět změnit. Že jsme jakhle v tom prostředí, kde to není jenom o tom, co nám někdo řekne, ale je to o tom, že my vlastně cítíme to, kde máme přidat ruku k dílu, protože jsme tam potřeba, protože nás to samo zavolá. A tahle myšlenka mě vtáhl do toho festivalu. Jsem si říkal, toho chci být účastí. Chci se toho zúčastnit daleko více než nějakého jiného festivalu, kde je spoustu nádherných lidí, kteří vystupují, ale pak je tam spousta dalších lidí, kteří jen tak jako sedí a nic nedělají. Tak já jsem cítil, že si chci ten festival nebo ten víkend užít, ale zároveň chci taky nějak pomoct té tvorbě. A moje pomoc byla to, že jsem nabídnul, že zkusím udělat nějaký video. A když jsem se chystal na festival, tak jsem vlastně nevěděl, o čem to bude, co o to očekávat, ale řekl jsem si, nebo položil jsem si jednoduchý záměr a ten byl prožít to, ať se stane, co se stane. Jako celek, ten jeden velký prožitek, to byla akce, který chci zažívat víc a víc. A postupně bych si přál, aby tohle nebyly jenom víkendové akce nebo týdenní akce, ale aby to vlastně, abych takhle žil jenom v tom, co je, aby to byla taková jedna velká party, jedna velká flow, jeden život. A to je to, co jsem si já odnes ze setkání kmene země. Spoustu nádherných lidí, kterým záleží na tom, odkud jsme, tak jako mě. A to je to silné pojítko, které nás dostalo na tohle setkání nebo na tohle oslavu. A moc bych si přál, aby se takováhle akce zopakovala znova, dokud se vlastně nenaučíme takhle žít v tom přirozeném běžném životě. Ať propojem ty naše sítě, to zaměření na sebe, ať to propojeme do nějakých lokálních skupin, jako třeba tady ve Vrábsku, potom do větších nějakých skupin, jako tady uskupení Kmene země, které má spojovat takhle ty lokální iniciativy. A skrze to můžeme pak i ovlivňovat to, co se tady děje ve světě.
skrze tohle silné vědomí, které se tady propojí takhle skrze takovéhle akce, takovéhle oslavy, takovéhle iniciativy. A jsem za to moc vděčný, jak kvůli tomu i nahrávám tohle video. A doufám, že i třeba vás potkám příští rok na oslavě. Ať už ji budu organizovat sám já, nebo třeba vy. Někdo z nás, koho to bude volat, protože nechceme, aby to bylo jenom na jednom člověku, nebo já osobně to nechci, aby to bylo na jednom člověku, aby to bylo na malé skupině. Já se do toho chci taky zapojit, protože cítím to, že tohle je něco, co ve svém životě chci mít. Tu komunitu společně smýšlejících lidí, komunitu lidí, která žije jinak, která si vzájemně vypomáhá, kde každý přidá ruku, jak zrovna může, jak ho to zavolá a skrze to můžeme změnit i to, co se děje kolem nás. Děkuju. Děkuju vám, ale hlavně. Děkuju tobě, Zemi. Díky.